A co bys říkal tomuhle? No co? No, že to je zatracená partie. No, řekni, co s tím mám dělat. A to... Černé jsou moje. Pořád si to pletu. Pane králi, pořitel je tady. Co děláš, Rámus? Neumíš se chovat? Vyrazí bránu. Chce okamžitě s vámi mluvit. Jaký božitel? To je asi jeho výsost. Božitel třetí. A co chce? To nám vyhlásil válku? Nic takového, pane králi. Ať počká, teď hraju šachy. Kdo ví, co nám chce? Ale to je jedno, co nejdřív to snad dohrajeme. Ano. A vůbec ho sem nepouštějte. Ale pane králi, víte přece, že je silnější. No jo. Na to jsem zapomněl. Tak ho sem radši pustíte. Miroslave, já, nejmocnější z mocných, božitel třetí, jsem slyšel, že máš dceru krásnou jako lilie, princeznu Ladu. Chci se s ní oženit, abych ji uvedl do svého paláce a udělal z nejkrásnější perlu své sbírky. A jestli mi ji nedáš, rozmetám ti celé království, ano, pánové? Tak vidíš, že nežertuju. Tak co, souhlasíš? Já bych vám jí výsosti dal za ženu. No. Jen jestli s tím bude souhlasit. To je královská řeč? Tak proč ji nepřivedeš? Uvidíš, až se na mě podívá, že mě bude chtít. Co je jí? Není nemocná? No, jen trochu jí bolí hlava. No, mě ti tak bolí nohy. Ano. No, mám je celé zdřevěně. Nebudeš té svatby litovat? Každý se tě bude bát, protože budeme příbuzní. To bude opravdový poklad do mé sbírky. Co pak si chtěl, tatínku? Milá Lado, jeho výsost Božitel třetí, král z měsíční země, právě požádal o tvoji ruku. Pojď se, holčičko, ať tě obejmu. Lado, musíš se rozhodnout. Když si Božitele třetího nevezmeš, zničí nám celé naše království. Však já mu ukážu. Výsosti, cítím se před vámi tak neskušená a mám obavu, že nejsem hodna vašich let. No, je sice pravda, že ve vzdělanosti a síly nemůžeš nikdy dosáhnout, ale přesto si ten nejkrásnější svost. Výsosti, ráda bych se stala vaší ženou, ale když jsem byla malá, slíbila jsem, že se dřív nevdám, dokud nebudu mít šaty krásné jako raní červánky. Moje krásná Lado, splním ti každé přání a potom bude svatba. Jo, no proč se na mě neusměješ? A proč bych se měla usmívat? Venku prší, ani do zahrady nemůžu. No. Okamžitě přiveďte nejšikovnější švadleny z celého království. A pospěšte si. Na shledanou, moje drahá Lado.
tenhle chrous by mě chtěl za ženu. Je sice starý a ošklivý, ale mocný. Však my něco vymyslíme a jeho výsost na nás bude dlouho vzpomínat. A co kdybych poslal ke svému bratranci, aby nám přišel na pomoc? Ale Hony králi, no? Ten už dávno nežije. Ale no jo, na to jsem taky zapomněl. Pojďme raději, nebo nám vystydne večeře. Tak jen pojďte, holubičky, pojďte. Ničeho se nebojte. Dejte se do práce, ať jsou šaty do rána hotové. Neumíme ušit šaty krásné jako červánky. No tak se to naučte. Jestli ty šaty nebudou do rána hotové, budete všechny o hlavu kroč. A vaše muže vám rozsekat na kusy. A vaše děti. Výsosti. No, vaše děti, no na ty asi taky něco vymyslím. A ty hlídej, kdyby mě chtěla udět si borilkova, ty taky. Pašíte. Jen si sedněte, ať nevzbudíme stráž. Princezno, takové šaty neumíme ušít. Právě proto jsem přišla. Jak to? Nedělejte si s tím hlavu. Ušíte docela obyčejné šaty. Ale princezno... Kdyby bořitel něco říkal, tak se vás zastanu. Děkujeme, princezno. Děkujeme, nashledanou. Šaty jsou hotové. Výsosti, časnosti, šaty jsou hotové. Kde jsou? Tady, výsosti. Rychle mi je ukažte. Tady. Zde jsou výsosti. Šaty krásné jako raní červány. To ty jsou opravdu skvostné. Ladatky bude ještě krásnější, všichni mi budou závidět. Už si těším na jejich skoprněné obličeje. Jděte i hned pro princeznu, ať hned přijde. Bude svatba. Princezno Lado, tady máš šaty, po kterým si toužila. Šaty krásné, jako raní červánky. Nespletl jste se? Jako raní červánky? Já jsem přece chtěla šaty krásné jako letní den. Podívej se, jak jsou krásné. Budou ti slušet? Dokud nebudu mít šaty krásné jako letní den, nechci vás ani vidět. Tak mi dej aspoň pušičku. Tak mocný král a tak netrpělivý. Jsem nejtrpělivější na celém světě. Taky jsem si to myslela. Tak, a teď, hned celý den do práce, ušijete šaty krásně jako letní den. Výsosti, jsme unavené, celou noc jsme nespali. Kdo ty radši slyšel, šaty krásně jako letní den? Takové šaty neumíme ušít. I vy nezbednice, tak se to naučte. Chcete mě odmlouvat, mě bořiteli třetímu odmlouvat? No, až chcete v žaláři úpět. Hned celý den do práce, ať jsou šaty ráno hotové, a ty hlídej. No, a ty taky. Tak slyšeli jste, pracovat. Dobrý den,
žádné šaty nešijte a jděte se vyspat. Ale princezno. Večer dejte Bořitelovi tyhle, on to stejně nepozná. Děkujeme princezno. Že šaty jsou hotové. Výsosti, jasnosti, šaty jsou hotové. Kde jsou? Tady výsosti, okamžitě je ukaše. Tady jsou výsosti, šaty krásné jako letní den. No ty jsou opravdu krásné jako letní den a jak budou princezně slušet. Jděte pro princeznu, že vzkazuje, aby i hned přišla. Moje předrahá Lado, tady máš šaty, krásné jako letní den. Opět jsem vyplnil tvoje přání, půjdeš jich oltáři. Pozveme všichni a všichni nám budou závidět, tolik se těším. Nevím, výsosti, proč mluvíte o šatech krásných jako letní den, když jsem chtěla šaty jako nejhlubší noc. Zeptejte se svých strážců, určitě to slyšeli. Jako nejhlubší noc? Jak to bylo? Když my nic v té kápi neslyšíme, výsosti. A co ty jsi slyšel? Já hned všechno zapomenu, výsosti, tak nevím. Já si se rozšílím, tak jak všechny pobiju. Nehrajte si se mnou. Asi jste se přeslechl, výsosti. Jste přece rozumný a uznáte to. Samozřejmě, že jsem rozumný. Každý to ví? Dám ti ušít ještě třetí šaty, ale v těch už se budeš vdávat. Co okouníte? Proč nešijete? A kolik máme výsosti přišít na ty šaty hvězd? Dvakrát tolik, kolik jich na nebi. A jak mají být výsosti ty hvězdy? Ale jsou tak velké a dělá. A výsosti? No, rozšijte mě, to jste švadleny. Šijte! Švadlenky, chtěla bych vás o něco poprosit. Ušili byste mi opravdu svatební šaty? Jestli samozřejmě, ušijeme, ano. Chtěla bych se přece jen někdy vdát. Ušijeme, princezno, jak nejlíp dovedeme. To jsem ráda. A ráno, Bořitele, nevolejte. Přijdu si pro ně sama. Jsou opravdu krásné. Děkuji vám, švadlenky. Naschledanou. Musíme najít někoho, kdo Bořitele porazí. A kdy ho chceš najít? Půjdu do světa. Ale mám strach, že vás Bořitel zničí, když mu uteču. Nic se nám nestane. Řeknu mu, že v noci přiletěl černokněžník ze skalistých hor, skryl tě pod svůj plášť a ty si volala Bořitele, aby tě přišel osvobodit. Ten se bude tvářit. Myslí, že půjde? Neboj se. Je to strašpitel. A teď už raději jdi, dokud všichni spí. S Bohem, maminko, a pozdravuj tatínka. Dřív se nevrátím, pokud někoho nenajdu. Naschledanou, Lado. A buď na sebe opatrná. Kde to asi jsem? Možná, že jsem zabloudila. 3 dny chodím a ještě nikoho jsem nepotkala. Ten les je nekonečný.
ani zpátky netrefím. Co ty právě, Lado? Kdo to mluví? To jsem já, studánka. Víš, hledám někoho, kdo by se nebál Božitele třetího. A teď jsem zabloudila. Nemusíš se bát. V lese ti nikdo neublíží. Ale já ti poradím. Co pak ty mě můžeš poradit? Jen se otoč. Vidíš ten krásný zámek? Ten je opravdu krásný. Jdi tam a požádej o službu. Přijmou tě do kuchyně a uvidíš, že všechno dobře dopadne. Tak dobře, já to zkusím. Počkej přece. Takhle tam nemůžeš jít. To by si hned všimli, jak jsi krásná. Se neboj, Adi. Jak myslíš? Děkuji, studánko. A nashledanou. Tak, pojitkařo, pojit, nebo nesíhnem slavnostní večeři. A princ vás vlastnoruše vytáhá už. Ať, Matěj! Matěj, ty hlupáku, že jsi tam nedal sůl a Mariánko. Já nevím, pane mistře, ale ano, nebo ne? Koukej to osolit a okořenit, nebo tě vlastnoručně přehnu přes koleno a uvidíš. Vondro, Vondro, co to děláš? Co? Usměj tomu. Koukej se, jak se zdobí dort. To je bitva. Bitva? Samozřejmě, to je bitva. Tuhle jsou pěšáci, to je základ vojska. Ano, tuhle jezdci. Ti budou připraveni vyrazit první. Tak, tuhle budou houfnice. Tak. Ano, ty rozhodnou bitvu. Pane mistře! Co je? Někdo chce s vámi mluvit. Kdo někdo, ten někdo musí mít jméno, ne? To já nevím, no, ale čeká na schodišti. No, tak co pak si přeješ, co? Já nemám čas. Šup, no. Víte, pane kuchaři, já bych chtěla k vám do služby. Ale podívejme se. Pozor! Pav. Pozor! Pav. No vidíš, to umíš. No a kdo pak vlastně jsi, co? Já? Já jsem tamhle ze vsi. Chtěla bych si vydělat na výbavu. Chci se vdát. No tak dobrá. Ale budeš mít nádobí. A pamatuj si, že v královské kuchyni se musí pracovat. Žádné řečišky kolem. Zvláště teď, když princ hledá nevěstu, rozumíš? No tak, Honzo. Zaveď ti ke škopku s nádobím. Rozkaz! Sám se přijdu podívat. Tak pojď. Zrn! A kolem! Jak se vlastně jmenuješ? Mně říkají Honza. Já jsem Lada. Lada. Ten pan kuchař je ale přísný. Je to bývalý generál. To je tady vždycky takovýhle blázinec? Ale ne, jinak to jde. To jenom dneska se sjeli do našeho zámku ty nejkrásnější princezny. A princ Vítězslav si jednu z nich vybere za nevěst. Honzo! Je za dveří! Slyšíš, člověk si nemůže ani vydechnout. Už jdu! Ty hlavo skopová! Ty jste slavnosti dal korunu, nedal si na stůl
Konvici s vínem, na co myslíš? Na co myslíš? To jsem v životě neviděl. Na co myslíš ty hlavodubová, no? Na co? Třeba na to, že se dá ještě všechno spravit. Jak? Pošlete tamhle Ladu. Nikdo ji tu nezná, vrchní roznašeč si ji nevšimne a nebude žalovat princi. Aha. Kuchtičko, pozor! Bojový úkol. Budeš do královské síně, kde je slavnost, proklížíš se mezi hosty, až do rohu postavíš na stůl konvici s vínem. Já, nesmí tě nikdo vidět. Nějaké dotazy, chápeš to všechno? Ano, ale... No tak. Ale, pane kuchaři, co když mě někdo chytí? Musíš to udělat tak, aby tě nikdo nechytil. Tady, kuchtičko, okamžitý odchod. Pochodím! Studánko, studánko, chci si obleknout svoje šaty. Takhle přece nemůžu jít na slavnost. Každý by si mě všiml. A nebudeš se bát, že tě chytí? Kdo se nenechá, toho nechytí. Studánko, brzy se vrátím. Co nemůžete takhle zanedbávat princezu? Se vám žádná nelíbí? Chtěl bych tě vidět na mém místě, jak bys ty vybíral. Jen se na ně podívej. Jedna má nos jako pršák, druhá je samá pihat a ta třetí? S tou se nedá vůbec mluvit. Na všechno odpovídá ano, ne, ano, všechny ne. Se na vás dívají. Jsou rozlobený, že si jich nevšimá. A to jim mám hrát divadlo? Prince. No dobrá, tak půjdu. Tuhle princeznu znáš? Ta nemá ani pyhy, ani pršák. Odkud je? Tu jsem nikdy neviděl. To je zvláštní, že jsem si ještě nikdy nevšiml. Kde jsi byla? Kde jsi celou noc chodila? Odpusťte, pane kuchaři, no. Ale já se tu ještě nevyznám. Aha. Zabloudila jsem v královských chodbách. Uh-huh. Nemohla jsem najít kuchyni. Už tě nikdy nikam nepošlu, pamatuj si to. Tak a teď podej hlášení. Úkol splněn. No, dobrá, dobrá. Tak, mít nároví. A hezky rychle. Co se směl? Co spůjčuji tu? Sakra, ozdravně. Prečovat. Nezlob se na něj, je rozčílený. Musíme na novo vařit, protože princi bude vybírat nevěstu dneska znovu. Honzo, kde je pan kuchař? Ten je po dnešku celý svácen. Nohy ho bolely, tak si šel zdřímnout do kuchařské ložnice, ale o půlnoci přijde krále ten veliký dort. Lado, nešla bys se mnou na jabka do královské zahrady? Až jindy, Honzo, dneska nemám čas. A kdyby se po mně ptal pan kuchař, tak mu řekni, že jsem šla spát. Studánko, studánko, chci si zase obleknout ty svoje šaty. Ty se na toho prince ale těšíš. Těším. Celý den jsem na něho myslela.
Suzánko, brzy se vrátím. Jenom z dálky se podívám. Zatančíme si. Že se jmenujete Drahoslava? Neuhodl jste? Tak nějak. Lada. To jméno je stejně hezké jako vy. A z jaké země jste, princezna? A co když vůbec nejsem princezna? Tomu nevěřím. Tak hezké jméno mohou mít jen princezna. To se vám jen zdá. Určitě jste unavená, sedneme si. Proč jste mi včera utekla? Hledal jsem vás celý večer. Měl jsem docela strach, že už nepřijdete. Nezlobte se, ale musela jsem odejít. Vy jste taková milá a hodná. Jste ta pravá nevěsta. Nevěsta? Čí nevěsta? Moje. To se vám nelíbí. Ten kuchtík nese určitě dort s ananasem. Ten mám nejraději. Přinesu vám ho tolik, že ho nesníte. Převléknout, už dávno jsem měla být v kuchyni. Zdá se mi, že toho prince trápíš. Trápím? Já ho chci jenom vyzkoušet. Zase si tu omášku připálil, ty nemil. Co teď bude, princíš, to? Pane mistr, mně se zdá, že je dobrá. Dobrá, aha. Možná, že je trochu ostrá. Aha. To bude koření. Uh-huh. Tak já ti ukážu, co je to koření, jo? Pozor! Tu je! Co to vidím? Na šprťouchlata máte hromadu času. Ale že princ žalem křadne, to nikoho nezajímá. Kuchaři! Ano, milost, pane, prosím. Co si přejete, prosím? Je zle, kuchaři. A proč? Žádný oběd pro prince nevařte. Prince nechce nikoho ani vidět od té chvíle, co ho včera ta cizí princezna opustila. Bude se vařit až večeře. Až večer. Dnes je poslední den a princ si konečně musí jednu z princezen vybrat. Ano, milost, pane, zajisté. Zpropadená princezna. Jenom obědy nám kazí a prince trápí. Kdo ví, co je to zač? Kdybych ji znal, přehnul bych ji přes koleno a vyplatil 25, aby koukala. To by ty roupy přešly, aby chodila pořád v pozoru. Já už bych ji vychoval. Tak, pohyb, kaso, pohyb, opatrně s tím dortem. Hezky, a ti to nespadne, pořád. Ano, ano, ano. A hezky, to musí jenom všechno. Pane kuchaři. No tak co, co pak chceš? Prosím vás pěkně, pusťte mě na slavnost. Co tě to napadlo, o tom nechci vůbec slyšet, sakramenska. Nebo jsi mě něco zapomněl? Ne, to ne, ale princ si dneska večer vybere nevěstu a já bych ji ráda viděla. Prosím tě, co tě to napadlo, podívej se na sebe, jak vypadáš. Kdyby tě tam někdo viděl, tak mě okamžitě vyhodí ze zámku. A když jsem tam šla tehdy, tak to nevadilo. No jo, to byl bojový úkol. Pane kuchaři, prosím vás, skrčím se někam do koutku, nikdo mě neuvidí. No tak dobrá. Ale vrať se za chvilku a jak ti říkám, ať tě nikdo nevidí. Ano.
Pozor! Odchod! Odchodem! Cože směnou? Co je to za zábavička? Okamžitě! Zákusky, ovoce, ať to běží! Šup, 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 šup! To musí být pohyb! To musí být tempo! Studánko, studánko, chci se převléknout. Mám strach, že si princ vybere jinou a na mě zapomene. Pospíchám, moc pospíchám. Já vím, slavnost už začala. Sbohem, studánko, a za všechno děkuji. Sbohem, Lado. Chtěl jsem tě nechat hledat. Celou noc jsem myslel na to, kam jsi utekla. Proč nic neříkáš? Není ti se mnou dobře? Co tě trápí? Jsem s tebou ráda, ale... Pořád přede mnou utíkáš, pořád se skrýváš a já nevím proč. Mám strach, že ti přinesu neštěstí. Jaké neštěstí? Na památku na dnešní večer chci ti dát tenhle prstínek. Tak, a teď mi všechno řekni. Znáš nejmocnějšího krále Bořitele třetího? Myslíš toho třesavého stařečka? To je tedy opravdu nejmocnější král. Jen se nesměj. Lado. Ty by ses ho nebál? Prosím tě, kdo by se ho taky mohl bát? A víš, kolik má vojáků? Jeden můj voják vydá za pět jeho hloupých, tak je to. Nevychloubáš se jen tak? Já nelžu, Lado. Tak to já musím běžet. Lado! Lado, kam běžíš? Lado, vrať se! Lado! Maminko, tatínku, tak si představte, že jsem našla někoho, kdo se Bořitele třetího vůbec, ale vůbec nebojí. Ale ten už jela dodávno pryč. Jak se dozvěděl, že tě unesl černokněžník ze Skalistých hor? Tak si měla vidět, jak si rychle balil kufry a jako tu peráši. Ten už se ti neukáže. A já hloupá chodím po světě a hledám někoho, kdo se mu postaví. Ale teď už je všechno v pořádku, hlavně, že se zvrátila. Ale... Já musím ještě zpátky. Kam bys, prosím tě, ještě chodila? Už se stoulala dost dlouho. Teď, abys myslela taky na vdávání, víš? Zrovna nedávno jsme ti s maminkou vyhledali jednoho. Tak to ne. Co? Ženicha si vyberu sama. Sakramente, laudon, krucifix, aleluja, kudy se zas touláš, kde zas okouníš ty rybo nemá, co? Kam tě ty tvý přelétavý nohy zanesly, ty nemehlo, líný? My se tady můžeme strhat samou starostí a ty si někde špacíruješ, ani nevíš, že na zámku je smutek a že je princ na smrt nemocný. Co ty budeš ještě odporovat mě, hlavnímu kuchaři? Koukej se věnovat škopku, nádobí zatracena. Milost, pane, už je princi líp. Ani se neptej, je mu stále hůř. Je bledý jako stěna, jen z okna se dívá a šeptá Lado, Lado. Jen ta cizí princezna ho může zachránit. Asi ho uhranula. Ale proč? Vždyť princ nikdy nikomu neublížil. Kdo ví, kuchaři? Snad by mu pomohl nějaký zázračný lék. Já mám takový lék, který prince vyléčí. Ty? A jaký je to lék? Promiňte, Milosová, neví, co mluví, neberte jí vážně. Hezky, nároví, hezky, co... Pardon, ať řekne, jaký lék umí připravit. Vážený pane, umím uvařit silnou polévku. Obyčejnou polévku? Uvidíte, jak se po ní princ rychle uzdraví.
Tak to zkus, kuchtičko. Ale jestli jsou v tom nějaké pikle, nechám tě zaživa zazdít do zámeckých zdí. Pozor! Kuchtíci, přineste mi mouku, vejce, koření, zeleninu, omastek, pikle. Tady je mrkvička. Ostrouhej, ostrouhej, Matěj. Vejc. Pozor, teď přijde to hlavní kouzlo, které z obyčejné polévky udělá ten nejlepší lék. Ale to musíte všichni, jak jste tu, zavřít oči. Proč? Jinak by kouzlo neplatilo. No. Tak otočit. Zavřít oči. Teď. Abrakadabraka. A kouzlo je hotovo. To jsem zvědav. Pozor, opatrně, Mondro, opatrně. Ať se nespálíš. Sám. Nevylej to. Tak. A to pálíš. No. Ta voní. No, ta je. Hned potom si vemu tu polévku já. Ne, já. Ne, já už to můžu zamluvit. Já už to zamluvit. Aspoň jednu sběračku. Ne. No, já, že? A už dost. Voní, co? Vážený pane, polévka je hotová. Hned ji zanesu princi. Ty něco uvidíš, ty. Princi je taková. Trzoš! Chceš kopku postavit? Vítá doby? Tak, hezky. Dívka, která vařila polévku pro našeho prince, musí okamžitě se mnou. Je to princův rozkaz. Nemějte jí to za zlé milost, pane. Je ještě neskušená. Počkejte! Ale... Jak to, kuchaři, že si tu kuchtičku bez mého dovolení v kuchyni nechal? Promiňte, ale ta kuchtička není zlá, je pilná, práci rozumí. Jenom někdy v noci se toulá, ale jinak, princ, jinak. Ty jsi ta kuchtička, co mi vařila polévku? A tohle ztratila? Tak, moje lado, už přišel čas, abys tuhle zástěru sundala a šla se mnou. Hodně štěstí, Lado. Promiňte, princeznu. Nezapomeňte na nás a přijďte se někdy podívat. Ať se vám to vydaří, vaše výsosti. Nezlobte se na mě, krásná paní, že se vás huboval, že toho nádobí bylo tolik. To nic, kuchaři, ale pamatuj si, že je třeba i chválit, nejenom hubovat. Vy jste ta nejmilejší princezna na světě. Co myslíš, kuchaři, stihl bys udělat svatební hostinu ještě dnes? Kuchtíci, pozor! V životě jsem žádnou bitvu neprohrál.